U mikrofonu mám hlavního trenéra hostů, Jakuba Šimka. Jak hodnotíte dnešní výhru 4-10? Já musím kluky pochválit, protože po taktické stránce to bylo z naší strany v aktuální sezóně nejlepší zápas. Trošku jsme nechytli začátek, kde soupeři měli přesilovou hru a nájezd, ale náš brankář se vyznamenal a trošku si říct, že potom to byl víceméně už zápas v naší režii. Pocity z podaného výkonu týmu, co tomu chybilo a napak s čím jste spokojen? Víceméně jsem spokojen s hodně vyspělým taktickým výkonem. Předvedli jsme hodně kvalitní florbal, co se týká hry dozadu. A naopak jsme trestali šance, které nám soupeř dal. A víceméně, kde bych vytknul, trošku bych vytknul asi ten závěr toho zápasu, a kdy jsme trošku tou mladickou nerozvážností jsme se hodně hrnuli dopředu a neudrželi jsme trošku nervy na úzdě, ale díky tomu skóre to byl víceméně už kosmetický a upravený skóre ze strany soupeře. Dobře, díky a hodně štěstí. Díky. U mikrofonu mám hráče zápasu hostí, Filipa Štědrého. Jak hodnotíš dnešní výhru 4-10? Tak, myslím si, že to vyplynulo hlavně z toho, že jsme si nastavili dobrý gameplan, který se nám povedlo držet po celou dobu zápasu. Věděli jsme, že to tady v Náchodě není lehký a těch bodů si hodně vážíme, protože víme, že odsud není jednoduchý vozit body. Pocit tvého podaného výkonu, co tomu chybilo a naopak s čím jsi spokojený? Tak dneska bych chtěl vyzdvihnout výkon celý naší liney, perfektně nám to fungovalo. Měli jsme skvělý pohyb a skoro si myslím, že tam od nás ani žádný velký chyby nebyly. Krásně jsme si drželi vlastně obranu. Věděli jsme, že od toho se musíme odpíchnout a to bude pro vyhrání tohoto zápasu nejdůležitější. Dobře, díky a hodně štěstí. Děkuji.